like a bell cut. Ahoj diváci, já jsem Luky Zagajita u naší horovky, teda se jmenuje Horov Magazine, je to druhý díl, první díl Luky Zagajita, tak se podívejte, Luky Zagajita, dáme si play, to hnusná profilovka, jaká baba, fuj, hnusná profilovka, a hnusná textura, dáme si startní diváci, a dáme si start, a tady trošku zkusíme dohrát, mám tu hlavní diváci, a jde konečně na to, nacházíme se v nemocnici nebo škole, já si nevím, kde se nacházíme, asi v nemocnici, OK. Takže diváci jdou na to, aby na části se pohlo vozík, takže doufám, že se to nestane. Musím najít samozřejmě klučíky, či jednou znáte, jdem dál, tady ten vozík se pohlu. Jdem dál diváci, jdem další části, další lokace a to je doleva. Tady je vana prna, samozřejmě krvi, nějaká mrtvola, známe všichni, tady mám samozřejmě 6 letěle satanických kruhů, co mám získat. Nebo klučík, OK. Tady klučík, který jsem získal, takže musíme jít dál diváci, tu jsou nějaké tajné dveře, které určitě najdem. Přímo zde, jak jsem měl, nice. OK, máme tu první dveře, které jsou otvorené a musíme jít dále, tady ten vozík se pohlu na části, OK diváci, je to pravda, tady ten vozík se pohlu, nevím, co se stalo, nějaký satán, určitě žádnou prud doleva, jako vždycky. To je moje nějaká zkratka, nebo něco určitě zajímavého, nebo strašidelného zemina, nebo něco nasypání, OK, jdem dále diváci, jdem dále do další části a to je tady ta slepá ulica. Je tak diváci, toto je slepá ulica, ani jsou není, ale obrazovka mi zrní, je to páhnucí zvuk. OK, tady nic není diváci, ani na tom žiličce nic není. Klučík, nic. OK, diváci, nic tu není, nic zajímavého, tak jdem dále, to není je fakt na piču, kámo, ale bohužel s tím nic nemůžu dělat, je to rovka bez ovládání, špatné ovládání, to je OK, to mám senzitivitu, nice. OK, diváci, senzitivita teda funguje pro plánu, OK, diváci, má to nastavené. OK, půjde to nefunguje, to ničemu nevadí, takže jdem na to diváci, půjdem doprava, tady je samozřejmě ta mrtvala, nebo není, to je ta vana, to mám nepřišli, to je ten voz spolu, nice, potom chápem, tady je vana, bude špinavá, nějaká kyselina, nebo tak něco, ta brzovka mě zdrní, to příšerný zvuk. OK, diváci, tady je umývadlo, asi slepá ulica, chceme měli mrzavé umývadlo, OK, tady je vozík, nevím, proč se nepohlu tečkom, to ničeho nic, to nevadí, tady je krev diváci. A jdeme na to, je to druhý díl, můj první díl, budu na malém kanále Tomky Zak, tak se můžeš všichni podívat. OK, tak je zatvorené dveře, musím najít samozřejmě klučík, který by se měl nacházet přímo zde, na této části, to jsou tajné dveře, OK. Klučík, jasnačka. OK, klučík máme, takže teoreticky jsme to mohli dorát, nechci si jistě, chybí mi ty 6 kruhů satanických, já se nemýlím, nice. To jsou dveře, které jsou vypáčené, nebo jakože ty panty jsou vyrvané. Jdem diváci doleva, tu mám nějaké tajné dveře, OK, přímo zde. Takže diváci jdem na to, tu máme dveře otevřené a jdu na naši lokace a půjdu doleva. Tady je exit diváci. A tady je rádio, OK, rádio mikrofonu, já potřebuji tady ten exit, ale bohužel nemám klučík. OK, exit bohužel nemůžu jít, potřebuji nějaké ty věci, jakože to film, OK. Takže diváci půjdu dále do té tajné dveří, co jsou přímo tady, jak jsem jmenil, nice, tu jsou tajné dveře otevřené, easy peasy lemonsky, že mám klučík, diváci mám klučík, hej, konečně, hej, anglicky a klíč je česky. Takže diváci mám klíč, to znamená, že můžu otvorit další místnosti, to je přímo zde, jak jsem jmenil, nice. OK, tajná místnost, je to skvělé horovky a jdem diváci na to, je to mega strašidelná horovka, jsem na poseru. Teď je vozík se nepohlu ničeho nic, to je mrtvola, OK, mrtvola. OK, diváci, už to přestalo zdrní, to znamená, že nevím, co mám upřímně dělat, tady té horovce, je to skvělá horovka, ale si jenom dělám, že nevím, co mám dělat, zachody jsou zatvorené, OK, natáčím 6 minuty a 50 sekund, to vidím tady přímo na té obrazovce, na té kamere. OK diváci, nevím co mám dělat upřímně, protože já jsem všechno prohledal a nic jsem našel, OK. Takže všechno máme otvorené. Tady je diváci exit a tady je rádio, nevím či mi to rádio, to je taková deska, kterou nemůžu vzít, bohužel rádio můžu vzít, pojď rádio. OK diváci, rádio nemůžu vzít a nemůžu ani utéct do exitu, protože tady je něco, OK to film, musím dát nějaké ty věci, já nejsem dobrý angličtině. Tak diváci, musím jít na zpátek, tady je nějaká krev, určitě něco tu bude a já to určitě najdu. Tu jsou barely, tady mi jsou k obsunutí hovnu. OK diváci, tu máme samozřejmě tady tuhle věc a to je prostě zelená. OK diváci, mrtvola, what the fuck kámo, co jsem dělal mrtvola kámo, what? A to jsou ty masky, mám to sbírat kámo, nice, počkej. Kámo, mám to sbírat, to tomu chápe, máme tady tohle zelené tlačítko a to je myslím, že prostě na nočním vidění a naším chceme tady to trochu preskoumat, nice diváci, už tomu chápem. OK, možná tady něco bude zajímavého, počkám, mrtvola další, vaně, OK. Další mrtvola,
Jdem dělat si na zpátek, tam určitě bude další mrtvola ve vaně, to určitě tomu vezi. Máme samozřejmě tady tu zelené, samozřejmě na noční vídení. Takže dělat si jdem dát, tak tam mrtvola, ok, mrtvola teda jde vidět, nejde vidět, to je víceméně pojedno, já mám nějaký nastavení. Tak dělat si musím na zpátek přímo zde, tady určitě co bude, kámo, co to je? Kámo, co to je za panenku, kámo, reálně co to je? Kámo, fuj! Kámo, to co je, kámo, to raději nechci hrát, tu rovku, kámo, to zelené tlačítko je fakt musté, kámo. Co má být, kámo, to jsou brýle na noční vídení. OK, diváci, to mega strašná horovka, WTF, kámo, to co je za panenku, OK. OK, diváci, toto je fakt divná horovka, kámo. What, kámo, co se stalo, ta paní zmizela, moje ta paní zmizela, WTF, kámo, co se tu děje? Reálně, co se tu děje, to tady ten horovce, kámo, co se tu děje, reálně. Tady to rovka je creepy, mega strašně dělná, kámo, what the fuck. Jsem mrtvý, diváci, jsem mrtvý. Ok, diváci, jsme tady zpět, jsme to zjistili, to znamená, že dáme si další pokračování, fakt nevím, jestli mám pokračovat toho horovce, asi jo, diváci. Dáme si další pokračování a jdem na to, na si jsme tady to rovku dohod, ale musím najít klučiky a potom musím mačnout to zelené tlačítko, to je samozřejmě ty brýle na noční vidění. Ok, já si tady je mrtvola a musíme jít na zpátek. Tak je samozřejmě tady tohle věc a to je noční vidění. Nice. Tady má být ta maska, jak se nemýlím, to má být přímo zde, já nemám klučík, já jsem idiot. Ok, já si musím na zpátek, vypni to, nice, jsem to vypl a musím jít tady přímo zde, tady je samozřejmě klučík, já se nemýlím, nice. Tady je kej, naším cílem tady rovku do rola, bohužel si nemůžu nic dělat, musím sem. Ok, velký problém. Velký plomeň diváci, tady ta paní, kámo, ta očička, kámo, ne, žádné kačky, kámo, žádný jumpscare, to určitě ne. OK, uteč pryč, kámo, uteč, kámo, jsme zpomalý a tady nic není, reálně. OK, zase ta paní, kámo, what the fuck, kámo. OK, já si mám hlavu, konečně hlava a nevím, co mám někomu dělat dál, musím samozřejmě najít klučíky a ta pava mě naháňá, kámo. Co tu dělá ta holčička, kámo, co tu dělá, nevím, jestli ta paní nebo holčička, je to holčička, OK. Tady je klučík a já nemám prostě ty hlavy, OK, chybí 5 hlav, které musím získat. A ta paní je pořád za mnou, kámo, ta paní je reálně za mnou, what the fuck, kámo. OK, musím pryč, diváci, musím pryč v další části, mám klučík, které můžu otvorit tyto dveře. OK, diváci, naším cílem je tady to rovku dorad, what the fuck, kámo, to co je? Další hlava, kámo, nebo co to je, kámo? OK, kámo, to je fakt musná horovka, kámo, what the fuck, protože to rovku hraju, ne. Mrtvola, diváci. Velký problém, to je noha. OK, má tady 4, what the fuck, kámo, dobrý, diváci, musím na to na zpátek, mám 4 tady tyhle těch, prostě ty kroužku, OK, musím na zpátek, diváci, musím na zpátek, konečně musím na zpátek. OK, diváci, ta paní mě pronásleduje, když mačnu to zelené tlačítko, to je myslím, že na noční vidění. Zase ta paní. Tady je ta paní, nice, kámo, easy peasy lemonské, čau. OK, diváci, mám poslední část, kterou musím získat, doufám, že to najdu, diváci, to je ta paní. OK, diváci, ne. To je ta mrtvá, kámo, může to fungovat? Nefunguje nic, reálně ta paní tu není. Velký problém, diváci, velký problém, to sensitivity je na hovno, to vadaně na piču a já prostě nevím, co mám dělat, OK. Takže musím dolevat, tady určitě bude nějaký ten vozíček, nejsem si jistý, ale určitě, že ano, a 100%, je to tak. OK, diváci, konečně to dneska dorajeme, na hlava, kámo, OK, hlava je mi k ničemu, k prdu, OK, ta obrazovka zdrní, teď trošku jsem skoro dohrál, zastápaní, kámo, zastápaní, OK. Tady je poslední čas, kde jsem byl a zatím se to neprozkoumá vozíček, chtěl mi ničemu kouknu mrtvola. Čau mrtvolko, čau, chybím poslední čas a něco mám dělat, kámo, fakt reálně mi chybím poslední čas. OK, diváci, já musím na zpátek, bohužel, já to musím na zpátek, protože ta paní neví, co s tím mám dělat. OK, diváci, velký problém, já už nevím, co mám dělat, tady té roce, takže doufám, že mi to promíněte, doufám, že vám to vadit nebude, mě to už vadit. OK, diváci, velký problém, já nevím, co mám musím dělat, tady to rovku hraju hodně strašně dlouho, s tím vyložilem, že nevím, co mám musím dělat, to jsem našel opět takový ty koušku, ale bohužel si nic nemůžu nadělat, protože já nemůžu najít ten poslední čas, já už nechci tady to rovku hrát, pojď hlavu, dělej. OK, diváci, ta hlava nefunguje, už to funguje, nice, diváci, mám poslední čas,
dnešního dílu, diváci, konečně to dohrajeme, konečně dohrajeme horovku magazíne. OK, diváci, exit a konečně to dohráli, konečně jsme dohráli horovku, kámo, konečně jsme to dohráli, konečně jsme dohráli nějakou horovku. Tak diváci, to znamená, že jsme to ukončili, OK, jsme to nedohráli, tady je chapter 2, OK, diváci, možná to bude na více dílu, možná bude to série, možná to bude playlist, to si uvidí, jak ta série bude u vás. Oblíbená, pokud chcete další díl, tak napište do komentáře a já už to budu držovat a zatím čau.